Jak se strážily hranice před rokem 1989, se mohou přijít lidé podívat do Muzea železné opony do Valtic. Můžou si také na všechno sáhnout a také všechno vyzkoušet. Muzeum železné opony vstoupilo do druhé sezóny. Co nového návštěvníkům nabízíte? V podstatě se dá říct, že spoustu. Jednak venkovní expozici, kdy máme například výstavu způsobů překročení železné opony, máme také rozhlednu ze 70. let se světlometem originálním, no a potom samotné muzeum nabízí přestavěných hned několik expozic, například oblíbenou naší politrukovou trucovnu anebo také služebnu pohraniční stráže. Co jsme tak zaslechli při prohlídce, můžeme si téměř na všechno sáhnout, je to tak? No, u nás to funguje tak, že si můžete sáhnout na úplně všechno, včetně průvodce. Takže když nám ho nebudete být, tak není problém, můžete si všechno vyzkoušet, na všechno si sednout, zbraně potěžkat, se vším se také vyfotit, protože v našem muzeu se může jak natáčet, tak samozřejmě také fotografovat. Jaké akce připravujete na léto? Zrovna teď nám skončila druhá noc za oponou, tu budeme ještě opakovat. No a co nás čeká v nejbližší době, tak to je 21. července akce nazvaná Den bezpečí, kdy budeme mít jak prvorepublikovou ukázku, tak také prezentaci složek integrovaného záchranného systému a spoustu zajímavostí pro děti i dospělé. Máme naplánovánu také například výstavu o nebezpečích na Jižní Moravě. Jak máte otevřeno? Otevřeno máme úplně pořád, protože neuznáváme ty pondělky takzvaně uzavírací, takže máme otevřeno od pondělka do neděle od 10 do 17 hodin. No a pokud by někdo chtěl navštívit muzeum třeba večer, není v tom problém, stačí se domluvit s průvodcem a jsme schopni v podstatě v kterékoliv roční době a také denní době.